Takže čau lidi, vidíte u pátou dílu na hru Paň Klap, já jsem Jakub. A v tomhle díle půjdeme do Rookie League zase, to už je dneska. Máme dost peněz, takže si půjdeme hned, tady jsem se překlik. Půjdeme si ještě zacvičit, ještě předtím, než tam půjdeme. Máme dost času, skončili jsme tam, kde jsme skončili. Takže půjdeme nejdřív sem, tady k němu, dáme si handpad. Handpads. Dáme tam, jo, takhle, dáme tam jenom takhle útoky. Ať mu dáme co nejvíc damage a po případě dostaneme nejvíc těch zkušenostních bodů. A doufám, že teď si nepamatuju, kolik jsme tam měli. Ale jako vypadá to dobře. Máme sílu na 4, pod 4 už nám to nemůže jít, protože jsme si koupili předtím tu schopnost. Máme 5 jenom, aha, tak to si asi nic nedáme teď. Jinak půjdeme tady dole teda no, some motivation za 10, takže potřebujeme ještě 5, to nestihneme už dneska, vlastně ani nemůžeme to stihnout. To je jedno, takže koupíme. A jdeme si zaposilovat. Ale počkat, já si chci nejdřív koupnout. Agility, stamina, staminu mám myslím dobrou. Na 2 to stačí, já prostě chci tu sílu jako no. Takže to dáme na 5. A pak si půjdeme najíst. Koukneme se na televizi asi, aby jsme si tu náladu zvětšili na 100% nebo tak nějak k tomu a budeme fajtit. Ježiš, je to zase v polovině prostě. OK, takže musíme jít někam jinam. Tady box. To nám doplní všechno vlastně, no, takže to je možná nejvýhodnější teď. No to strašně rychle tyhle. Ale jo, dobrý, takže dva to, agility, to nám taky možná trochu pomůže, no. A máme už docela hlad. A už nám to zase dává polovinu jenom, takže musíme jít někam jinam. Půjdeme sem. To by nám mělo zvětšit zase staminu a strength, jo. A doufám, že se nám to doplní na 5 a 3, 3 už máme, takže ještě už jenom 5. Nice. Jdeme pryč a jdeme domů. Teď si nepamatuju, jestli máme nějaký jídlo, ale budeme doufat, že jo. Takže bereme takhle. Ty, ale musíme mít nějaký jídlo, jinak jsme v háji. Takže prosím. Zase to nějak seklo trošku, to je jedno. Tak, jo, máme no, ale málo, to je jedno. Takže to sníme všechno. Tady to bych mohl taky, ne, to je blbost, to nebudu dělat. Tak to stačí a jdeme fightit, takže fight. Jo, jdeme prostě atak, první kolo, ať mu ukážeme. Za 13 jsem mu dal, cože? Dostává, no, 11. No, dostává jak nic. Dá nám 3 hity a dá nám jenom 7, jako, takže to je úplně na pohodu. To mi dáme to, dvojnásobek v jednom úderu. Ale OK, už se zase trochu klidně, jo. By mě zajímalo, co by se stalo, když jsme sundali v prvním kole, jestli by za to byl nějaký bonus nebo co. Hele, a my se to dozvíme. Ne, nedozvíme, protože jsme spadli zase, super. Necháme to takhle, nemusíme to ani měnit a už je dole. Takže dostal. A my jsme vyhráli, dostali jsme 3 body. Tyjo, tak to bych mohl za chvíli už si vylepšit. Takže jsme byli nezastavitelní prej. Prej máme jít ještě jednou. Jo, pojď. Prej chce jít ještě jednou, chce dostat na prdel ještě. Hele, on nám teď to, takže... Roy is a good guy, OK. Je to dobrý chlapec, no, dostane na prdel dvakrát, bohužel, ale... ale to je jinak jedno, jako docela, no. Ale dostane na prdel prostě dvakrát. Hele, já mu dodám na prdel ještě jednou. To stíháme. Tak kde jsi? Který nás rád vidí, WhatsApp. Prej jsem rozbil auto a už to. Hele, prej povídal svý sestře a prej, že není moc to, no, teda jako uchvácená. A že bych jí měl pozdravit, takže jdeme zbalit jeho sestru asi. On nám to dokonce doporučil, jo, cože? Hele, a chci s náma trénovat? Partner. Hele, tak to je dobrý, ale. Máme partnera na...
A jdeme zbalit tu jeho sestru teda. Jo, prý jsme super cool. Hele, ráda nás to poznává. Co? Nemusím s ním mluvit, jdeme mluvit s ní, ne snad. Ty jsi úplně... Ježíš, prej nevím o čem mluvit, že si musím popovídat s Rojem, OK. Tak jo, takže si popovídáme asi s Rojem, jak zbalit jeho sestru, tak to je teda jako super. Když dám chill with Roy, tak co se stane? No každopádně já nevím, co chceme dneska dělat, takže... Ale to je dobrý, že máme takhle jako kámoše, ono tady je docela hodně, a co je tohle? Jakože mu pomůžeme opravit to auto. No tak počkej, to ne teda. No to kašlu. Ještě jsem díky němu nic nezískal, takže nebudu tady zbytečně, a ani z toho nic nezískám, což taky bylo, vlastně budu stát cíl, aspoň ne. Ale počkej, tak máme dost času a asi ani nic nepotřebujem. Máme 2 dny, než bude zase další zápas, takže... Co můžeme? Ask about sister. Protože je atraktivní to jeho. A protože je i chytrá. A protože mě má ráda. Takže to tak nevypadá. Má ráda kytky. Jo, děkuji za radu. OK, takže prej má ráda kytky, takže počkejte, kde vezmu tady nějakou kytku. Tady je jedna kytka, ne? Taková tichá kytka tady, ale tu nemůžu vzít, no. Počkej, nemůžu koupit někde kytku, nebo co? Nebo jako já jim můžu rád kytku, cože? A proč bych rád kytku? Ježíš, tak to je pěkně trapný teda. Teď řekne purple. Co máš za problém? Ježíš, ty jsi úplně vypatlanej teda jako no. Ježíši. Já jí tady balím ty vole na kytku nějakou. Když já jí půjdu koupit kytku. Víš, je to úplně divný. Jo, a dokonce jí to tady fakt utrhnu z tý zahrady, OK. A teď mi řekne, že viděla, že... Ježíš, tak počkej. Prej potřebuje ještě 5 takových. Prej mám hledat kytky, ona sbírá kytky a já jí mám najít ještě 5 takových kytek, co jsem tady... Ježíš, to je kravina. Tak na to jí kašlu teda jako. Já nechci žádnou tady květinářku. Hele, mám tady tu kytku, taky vezmu. Ještě 4 a pak mi jako to jo. Pak mi jako pustí dál, jo, nebo co? Kde je ještě kytka? Tady nic není. Hele, tady vlastně můžeme to cvičit. Že jo, to jsem nikdy nedělal tady takhle to, jenom na začátku. No ale musíme jít do práce. Musíme jít pracovat. A už je další den teda, jako no, to je jedno. Za 2 dny až, takže za 3 dny to bylo včera, OK. Teď jdeme cvičit, teda pracovat. Potřebujeme prachy. Budeme asi pracovat ještě jednou, ale já to asi nestihnu. Už budu mít hlad, si myslím. Ty, pracovali jsme celý den, jo, OK. A nedopracovali jsme, takže jo, už jsme dopracovali. A jdeme do obchodu, za peníze samozřejmě. Ty, musíme se vyspat. Nebo koupit energii, ale to je blbost. Takže koupíme tady 4 masa, protože máme, ježiši, to stálo tolik. Tak to jsem neměl dělat tady jako. Koupíme ještě tady teda energii. Energie. Nějaký. Jdeme dom, najíme se a jdeme spát. No jo. A počkej, ještě se nám tohle teda. A jdeme spát. A pak se musíme ještě kouknout na tu telku teda jako. Tak já se tady napiju mezi tím. OK. Jo, docela to jako přibylo, no. Tak jo, tak jdeme na ty kytky, zbalíme jí. To bude dobrý kardio s ní i. A kde by mohly být ty kytky teda? Ježiš, to musím takhle objíždět jak nějaký pes. Tak počkej, tak já jdu sem. Musíme pracovat ještě, potřebujeme prachy, aby jsme získali těch 10 a už si dali tu motivaci, už jsem zapomněl teda, co to dává, ale bude to určitě hustý. Je to už dneska, cože? Já myslím, že je to zítra. No stop. Máme prachy, co? Jak špatná nálada, že pracuju hodně, jo, nebo co? Fight. Ještě nejdeme fightit, protože to bychom dostali asi na prdel. Máme tam 2 masa, ale nejsme moc happy teda, jako.
protože jsme pracovali moc. Ale potřebuju, dobře, tak se jdeme najíst. Za peníze, teda, no, jasný. Autobusy musíme za peníze, aby jsme měli čas ještě dneska. Bude stačit jedno, nebo musím ještě, no jo, to bude stačit, no. Tak jdeme se kouknout na telku, to musíme, bohužel. A teď jo, teď proto si jdu teď kouknout na televizi, ne, nepotřebuju tady rady, že si mám zlepšit náladu. Dneska to je, ježiši, já to nestíhám prostě nic. Spánek, na to kašlem, anebo si můžeme koupit ty energie. Energy drink. OK. Teď jdeme do obchodu, ježiš, to je blbý, ale... Tak jdeme sem. Tady si můžeme, myslím, koupit taky energy. Ale nejdřív jdeme sem tady jako handpads. Rozbijem mu tady chrániče. Ale no, tak co děláš? Ono je asi jedno, kolik mu dáme damage. Ani když, nevím. Co by se asi stalo, když jsme ho sundali? Jako on je to výhra tak nebo tak, že jo? Ale jako nevím, no, co by se stalo. Ale sundáme ho za chvíli. Nám řekne, že už jsme moc dobrý, že nás nechce, ty vole, už. Tak, some motivation, takže co nám to dává? Když se na nás koukne, tak získáme... Tak můžeme udělat ještě jedno opakování, získáme 15% víc, jo, OK. Jo, takže to je to na to posilování, jasný. Hell, a už budeme mít to Way of the Bear. Takže to bude asi v tomhle, možná v dalším díle, nevím. Teď musíme jít do toho, do posilky. A musíme se kouknout tady, co prodávají teda. Jo, energie tady prodávají, to je dobrý. Takže koupíme. No a tady taky koupíme vlastně. A jdeme cvičit. Ale dáme si box. A teď budeme vlastně dostat o 15% víc to strength. Síly. Takže to je dobrý, no. Ale tam tomu jsme dali na prvě, když jsme tady to měli na 2, tady to na 3, tady to na 5, takže... A jako docela s přehledem jsme mu dali na prdel, takže si myslím, že když budeme mít 4, 2, 3, no, kašlem na to, uděláme radši pro jistotu zase 5, 2, 3. Přeci jen máme už teď, ježiš, aha! Fight. Jo, já jsem to stihl ještě, díky bohu. Tak jo, tak jdeme fightit teda. Ale to nevím, co se stalo, já myslím, že to, já jsem omylem teda projel celý den, to jsem nekoukal na čas, to byla blbost, no. Já jsem zapomněl, že když cvičíme, tak to vlastně nějaký bude čas. Ale tady ten dostane. Krytí už si budeme muset dát teda, jako tady to už je trošku lepší, no. Ale jsem rád, že jsem to takhle nechal zatím ještě. Ježíš, ale když to všechno nemisoval, že jo. No ještě to není vyhraný úplně. Hele, ale on spadne. Ne, nespadne, spadne až další kolo. Takže potřebujeme energii, takže ty to dáme pryč. A dáme si prostě úhyby na pána. A nebo punch si dáme normální a dáme jenom jeden úhyb. Nebo vlastně to není úhyb, to je krytí, že jo. On nás schodí na zem. Super. Zase nás schodí na zem, to si děláš srandu. Hej, ale dělej něco. Ježíš, ty punche jsou úplně na nic. Ty punche dávají za jedna. OK, tak to už si nikdy nebudu dávat, ten základní páníč, to jako asi nemá ani cenu. Takže pryč s tím a dáme tady uppercut, uppercut. Jo, dostává, dostal a teď no, je na zemi. Easy win. Ale zase jsme to dostali docela hodně. A jako dobrý, no. Takže... Sign up. Za dva dny zase. Takže, tyjo, musíme zase do práce, ale prostě. Tak jo, tak jdeme pracovat zase, bohužel, musíme. Happiness máme naštěstí, nebo mood máme naštěstí takhle vysoko, takže to nebude zase takový problém. Tak to stačí. Musíme jít sem, budeme používat čas, nemůžeme používat teď peníze, bohužel. Těch moc nemáme už teď, jako. Když máme zase jedno maso už doma, tak to jsem zapomněl, to je jedno. Koupíme. Energy koupím taky jeden a... Máme dost ještě na gym. Takže jdeme sem, pěšky. Najíme se a jdeme spát. Tu energii si dávám proto, aby jsme nemuseli spát tak dlouho, protože ono se to stejně potom nevyplatí, když nám to jídlo půjde dolů. Mezi tím, co spíme, takže se vyplatí to, no, OK. Prostě chápete.
Zítra, takže musím si pamatovat, že je to zítra. Spí dál. Už nespí. Zbytečný. A já jsem kliknul omylem znova, tak to se omlouvám. Tak, OK. A teď máme hled jak svině, takže se najíme. A jestli to nebude stačit, tak jako nevím, co udělám. No, a tady to bych docela rád jako vyhodil. Nějak, jako jestli by to šlo. Zkažený burger, ty ve fakt nechci. Hele, zkusíme jít za tím rojem. Zacvičíme si, třeba to tady uchvátí i Adrianu. Train together. No. Ježiš, ty jsi úplně blbej. Takže on chce, aby jsme... Co to řek? On řekl, že mu máme drbat záda a takhle, jo, nebo co? Řekl, že nejdřív musím opravit to auto a pak teprve. Takže jako asi tady z toho nic jako nepůjde. Dokud to nebude opravený, no, takže... To budeme potom muset zase někdy opravit prostě pro něj. Adriana tady ještě s náma nechce mluvit, protože nemá svoji sbírku hotovou, nebo jako co to tady zkouší na mě. Nějaký tríčky tady. Ale kde by tady mohly být ty kytky tyhle? Tak tady asi ne, že jo? Tady možná. Někde taková kytka schovaná, ne? Tady. Celé je to úplně jiná kytka, to je jedno. Takže musíme ještě asi sem, tam to taky určitě někde bude, to tam ukradnu. Není. Tak jdeme pryč. Tak musíme Ježíš, to je blbost. Kytku nemáš, tady máš. Tak díky, Majku. Tom to ani nevadí, ten tady tu kytku stejně nepotřeboval, ten ani nevěděl, jak se sem dostala. Jdeme sem. V baru určitě budu mít kytku. Jo, tady z koše, no tak to bude úplně ideální. Hele, ještě jedna, už se tam dostanem. Takže počkej, kde by mohla být, když jsme byli všude. V práci nebude. My tam můžeme jenom pracovat, že jo. Pracovat hlavně nejdem. Počkej, kdy to je? Zítra. No ale musíme pracovat, takže tam stejně jdeme. Musíme pracovat. Potřebuji ještě prachy na jídlo na dnešek, takže musíme ještě to. Tak, to stačí. A jdeme do gymu. Tam můžeme koupit i proteiny, když tak. Ale teď už pojedeme busem. A dal bych si tady jako handpads, brácho. A nebo ne. To nepotřebujeme teď. Jdeme do gymu. Za 10. A jídlo potřebuji. Takže protein bar. 1. Tak jo, koupíme 2. Sakra, já už nemám moc peněz, tak to jsem si nevšiml. Jdeme boxovat na chvíli, ať to tady máme na 2 a tohle na 3. Snad. Když tak ještě můžeme dojít domů a vyspat se na chvíli. Musím koukat na ten čas, dneska to je, dneska. Tak pojď. No už to nemá smysl, takže jdeme sem jdeme. Ať doděláme tu staminu, ještě podle mě je to teď nějak jako, já nevím, no, je to asi výhodný. Jako od té doby jsme vyhráli 2 zápasy, tak jako asi to něco znamená, víš co. OK, dost, jdeme sem. Ty, ale nebudu muset domů pěšky, takže dobrý. Ještě máme dost času, máme ještě čtvrt dne. Pojď. No, tak to už se asi nevyspíme, no. A nemáme ani, ježiš, to je blbý. Tak jdeme prostě, to je blbý prostě, ale tady to. Tak počkej, tak jdeme domů a zkusíme se vyspat na chvíli, ale já nevím, jestli to budu moc stopnout ještě než skončí den. Snad jo, budu muset být fakt tady. Tak, ty krávo. Takže jdeme. To bylo fakt jako docela na poslední minutku, ty vole. Takže jdeme sem, fight. Teď už asi dostaneme. Ne, 2-1-2, tak to dostane on, no. Takže počkej. Teď už dáme to kryt. Ne, já už tady krytí mám, takže... Ne, punch ani náhodou. Kašlem na krytí, to nepotřebujeme. Vždycky to vyšlo tak, že prostě... Jsme mu dali první kolo. A pak když to moc nešlo, tak jsme dali to krytí a nějak jsme to už domlátili. Ale jako s tím krytím nevím, jako to si nemyslím, že to nějak se vyplácí. Hele, jak dostává. S tím krytím to nemá podle mě ani smysl. Hele, my ho sundáme v prvním kole.
pojď! Jo, my ho sundáme v prvním kole, prostě easy. KO in the first round. Hele, a už budeme hodně blízko k tomu. K tomu bear way. Way of the bear. Takže to tady doděláme, až pojeme do práce. Sign up. Jak to, že jsem osmý, když jsem byl osmý předtím, ne? Jacob. Kekuse, ty vole. No, tak ten už je trošku jako, nevím, no. Jo, ale my se tady můžeme kouknout, proti komu půjdem. Ježiš, co to je zase za to, za prase. No, proti tomu budeme fightit, ale jako. To je blbý. Tady proti tomu jsme fightili, ne? Jo. No tady ten už je úplně něco, to už je něco úplně jinýho. To tam ani snad nemusím chodit, protože vím, že dostanu. Proč já tady nic nemám, oni tady mají úplně... všechno. Počkej, co on tady má? Aha. Tak to je dobrý, takže to se, tady tomu zlepšuje úplně všechny boxovací to a to on tady má, že jo? Ne, on má jenom jeden boxing punch. Pak triple punch nebo co? Suicidal attack? OK, tak ten půjde proti toho, no. Takže my ho musíme taky sundat, že jo? Protože tady má, že jeho šance na blokování nebo vyhnutí jsou menší. Jsou menší, ale nepíšou o kolik, ale že ztratí o 30% míň energie na všechny útočné útoky. Ono tady nějaký pozitivní efekty nebo co, to nevím, co znamená. A teď musíme jít zase pracovat, bohužel, jako no. Jedeme pěšky prostě, ať skončí den. Potřebujeme tu poslední blbou kitku. Nevím, kde ji vezmu, ty vole. Zeptáme se toho Roje, třeba i tam někde schovává. On ví, že jsou tady ve městě jenom 4 kitky a že prostě tu poslední musí dát von, jinak... se k té jeho sestře nikdo nedostane. No já už jsem hladovej. Tak jdeme... Ježiš, on zase skončil den, to je jedno. Takže zítra už jo zase. Ty nějak to nestíháme, nějak to projíždíme moc rychle, asi jsem nějak moc dobrý. Takže potřebujeme tohle, tohle. No a to je blbý takhle jako. Mně to zase nevychází. Takže pěšky. Musíme se najíst úplně. A musíme se jít vyspat prostě, jinak nemáme možnost. To je ale dobrý jako, ten spánek je nějaký moc, nevím, teď se mi zdá, že je nějaký lepší ten spánek. Hele, a tady to můžu jako zalit třeba? Že by tam vyrostlo to... Jo, hele, můžu. Tak pojď. Ty svaly, jak tam napumpu... Jo, a když tak můžu cvičit vlastně tady doma, já nevím, co furt dělám jako. Tady na rohošce. No jo, koukej na to. Ale to nebudu dělat, že jo. To nepotřebuju dneska. Jdeme za Andreou, nebo jak se jmenuje. Adrianou? Adriana. Tak já ti řeknu, že mám 4 kytky více. To není jednoduchý. Ale když najdeš všechny kytky, jak to bude fakt super, jo. Tak to je dobrý, jo. Chill by troj. Jo, takže prostě zabijíme čas a happiness nám tady přibíjí. Ale nic jiného nám neubývá, tak to je dobrý. To je dost dobrý, no. Děkuju ti, Roji. A už je to dneska, takže super, ty vole. Takže musíme jít sem. Pěšky. Já mám hlad strašný, ale... To je jedno, ne? Dítě hlad, ale neovlivňuje to. Zápas, že jo? Uka. No, ukaž se. Tak nic, tak si to prej neukáže, ale myslím, že hlad je jenom jako takhle na to. Na toto, no. Takže jdeme zase boxovat, protože to je úplně nejvíc best. A furt se udržujeme ale na tom 4-2-3, vole, nevím proč. Nebo 5-2-3. Nedokážeme se dostat dál, na to asi potřebujeme už potom tu cestu toho medvěda, nebo co. Hele, uděláme to takhle, jo. Dáme ten fight a pak ukončíme díl asi. Nevím, jak dlouho natáčím, může se kouknout, ale stejně nevím. No, nevím, v kolik jsme začali natáčet, takže jako já nechci to video nějak zbytečně dlouhý. Jdeme fightit. Jo, jdeme fightit. Nemáme na výběr. Takže tady to je tenhle pes. To je někdo úplně jiný. To je ten, na kterýho jsem... Tak ten dostane.
To je, to je ten, který jsem předtím koukal, ten, co byl pode mnou. Já myslím, že budu fightit s tím, co je nade mnou, jako asi logicky, že jo. No jo, no jo. Ale on to všechno kryje a stejně dostává prostě. Já kdybych měl to krytí, tak taky dostávám, vole, i přesto, že to kryju prostě, víš co. Hele, zase v prvním kole, kao, pojď. No je to už asi nestíhám. Ale jo, stíhám, pojď. Nějaký kritikál. Kritikály tady nejsou, no. Jo, ok, takže nás jsem dal na zem, ale mě je to jedno, prostě jdeme fajti dál. Nepotřebuji žádný krytí, si myslím. Teď ještě ne, potom už asi budu. Hele, vin, v druhém kole. 20, konečně jsme vyhráli peníze. Super, a 5? Tak to už můžeme to? Cestu tady medvěda. Cesta medvěda, wow. Cesta medvěda, to je super. Hele, a já už to tady budu za chvíli jako dokončený. Jo, a potom může totiž ale sem, že jo, abych měl tady ty... No, ok, ok, ok. Fight League. Hele, já jsem postoupil o 2 teď, jo. Tak kde jsem už? Půjdu proti tady tomu, nebo tady tomu? Ježiš, tak to doufám, že půjdu proti tomu nade mnou. Ne, nedoufám. 2-3-7? Teď to nemá ani smysl, abych tam chodil. Počkej, takže musíme jít pracovat, že jo? A nebo můžeme jít sem? Jo, uděláme to takhle. Ježiš, já jsem říkal, že ukončím. Tak moment, já to ještě tady sednajím. Půjdu sem, autobusem. Ježiši, super. Teď jsem to chtěl udělat právě rychle, aby mi někdo volá. Halo? Kdo to zase volá? Máme prej změnit svoji formulu, nebo co? Máme pracovat extra shift. Hej, ale jo, to se nám docela hodí, protože to jsem právě, že teď tady říkal, že se nemůžeme dostat tady přes to. On vlastně říkal, že pokud se přes to nemůžeme dostat, tak máme, já nevím, co to tam říkal, nějakou formulu máme změnit. Takže máme prej cvičit jako víc, jo. Tak můžeme cvičit jako 2 dny, no. To můžu zkusit, víš co. Ale co když to mi jako vyroste před ksichtem, nebo co? Čas mi to ne, to je blbost, to mi nevyroste před ksichtem. Jdeme sem. Ne, Roy, nechci s tebou mluvit, počkej. A nebo počkej, já se zeptám na tu tvoji sestru. No, pojď. All good, Roy. Tak jo, tak já ti to opravím teda, ale jako pak, jako pamatuj si, jo? Pamatuj si to. No jo, hlavně, že ty tam sedíš, ty vole, jak nějaký pán. Kdy tady byl aspoň nějaký progres, nebo jako abych věděl, jak dlouho ještě musím pracovat, ale ok, no. Aspoň, že ten čas ubývá takhle, no ok, ubývá to docela rychle. Ty vole, tak dělej, ale. Nevím, jak to teda zrovna opravuju tím, že do toho takhle mrdám. No už máme hlad, takže doufám, že mi dáš najíst. A nebo půjdeme za Mikem? Jo, jdeme za Mikem, ten už nám dlouho nedal. Nějakou charitu, takže pojď. Co, jak sign up, když jsem tam, ne? Ask about food, here is your meal, bro. Děkuju. A jdeme ne, už ukončíme díl, takže já děkuju za sledování, uvidíme se u dalšího dílu. V dalším díle budeme... Musíme jít do práce, pak si musíme vyspat, pak si musíme koupit jídlo a pak chci zkusit. Ne, ale to už nestíhám vlastně. Ale co je tady to? Jo, a pak ještě musíme najít tu kytku pátou. Někde. Nějakým způsobem. Podle mě, až se tady objeví nějaký další dům, protože jak vidíte tady všechny ty políčka, tak podle mě se to nějak otevře všechno. Nebo jako asi většina z toho. Tak musíme najít někde tady potom najít tu kytku, no. Pro tu Adrianu vidíme, jak se to vyvine. Třeba nám Roy tady i poděkuje za to, že jsme tak super a že ji aspoň trošku rozhejbem. Každopádně děkuji za sledování, uvidíme se u 6. dílu, snad v nejbližší době. Dejte 10 lajků a budu natáčet další díl. Vydám to podle toho, jak se to bude to, ale asi nejdíl do 2 dnů, nejdřív do 1, že jo. A děkuji za sledování, dejte odběr nebo subscribe, teda dejte odběr nebo like, nebo obojí. A můžete napsat i komentář. Děkuji za sledování a čus.